prvním videu jsme si vytvořili profil ideálního zákazníka, který jsem si uložila do poznámek, abych ho mohla neustále používat. A teď ho právě použijeme k vytvoření prvního reelu, který bude mít potenciál na tisíce, 10 000 nebo 100 000 zhlédnutí. Tak, jdeme zpátky do e-booku a najdeme si prompt číslo 2, nápady na Reels. Skopírujeme si ho a vrátíme se zpátky do chatu GPT. Kam ho vložíme? Hnedka první věta. Můj ideální zákazník, vlož sem definici z promptu 1, takže právě teď se nám bude hodit, jak jsme si to uložili do poznámek. Skopírujeme si to zpátky do chatu. Trlvé, máme to tam. A potom doplňujeme tady sem, takže opět sem fitness. Fitness trenérka se zaměřením na ženy po porodu. To si můžu vymazat. Tak, podíváme se, jestli tam nemáme ještě něco dalšího doplnit. Chovej si jako kreativní content manažer s miliony zhlédnutí na Instagramu, rozumíš algoritmu a víš, jak zaujmout, máš přehled a víš, jaké Reels jsou trendy na TikToku a na Instagramu. Dali jsme mu právě personu, aby měl na to ty dovednosti, vytvořit nám opravdu skvělé nápady na Reels. Tak, a to je všechno. Už tam nic jiného doplňovat nemusíme. Pokud tě cokoliv napadne ještě a budeš to tam chtít doplnit, tak tam určitě vždycky doplňuj. Tohle jsou jenom šablony, které si můžeš pozměňovat podle sebe. Tak, odešleme a začne nám to tady tvořit nápady na Reelska. Zadali jsme mu, aby to vytvořil ve formátu přehledné tabulky. Tak, teď si vybereme nějaký, co se nám bude nejvíc líbit. Hned ten první se mi líbí nejvíc, takže k němu si právě teď vytvoříme popisek. 3 minuty a bříško je pevnější. Myslím si, že tohle zaujme obrovskou spoustu žen. A v tom videu potom mám tady rozepsáno, co bych tam třeba měla předvést na tom videu, že udělám 2 nebo 3 jednoduché cviky na podložce a rychle to sestříhám a přesto bude jenom jednoduchý text. 3 minuty a bříško je pevnější. Tak, a jdeme si k tomu udělat popisek rovnou. Vrátíme se zpátky do e-booku s prompty a je to hnedka další následující prompt. Tady bych i řekla, že vlastně, jelikož už máme rozdělanou tu konverzaci v chatu GPT, on už ví, kdo je náš ideální zákazník a ví, jaká je moje pozice, že jsem fitness trenérka pro ženy po porodu, tak si myslím, že v tomto případě už mu to tam nemusíme znova psát. Pokud by si začínala úplně nový chat, byl by to tvůj první prompt, a ta umělá inteligence by to ještě ten den nevěděla, nebo v tom konkrétním chatu by to nevěděla, tak tam to vždy vlož. Vždycky to tam napiš, kdo je tvůj ideální zákazník a kdo jsi a co děláš, aby se zorientovala. Ale tady už jsme to napsali v předchozím promptu, takže už to tady nemusíme znovu uvádět. A skopírujeme si jenom ten zbytek, kde popíšeme, pro jaký reel chceme, aby nám vytvořil popisek. Vložíme si ho sem, obsah mého reelu. A tady teda vidíme, že jsem si vybrala 3 minuty a bříško je pevnější, takže mu popíšeme, o čem přesně reel je a co v něm ukazuju. Název reelu je 3 minuty a bříško je pevnější. Budu mít tento text na obrazovce videa a rychlé střihy
2 až 3 jednoduchých cviků na podložce. Tak a to by mělo být všechno, co tam doplňujeme. Tak, tady akorát potom ještě vlastně na konci je potřeba si upřesnit, jakou výzvu k akci chceme, co vlastně budeme po těch lidech chtít. Například, ať komentují bříško, ať napíší do komentáře slovo bříško a že jim pošlu jim další cviky, které mohou cvičit na pevnější bříško po porodu. Tak, super, posíláme. A máme hotový popisek. A můžu jít rovnou dělat video. Doporučuji si ten popisek potom určitě přečíst a případně s čím tam, co se ti tam nelíbí, s čím nesouhlasíš, co bys napsala jinak, co bys tam dopsala, tak určitě si s tím pohraj a dej do toho určitě sebe tam, kde to tak cítíš. Jo, vždycky nenechávám to tak, jak mi to napsal on, ale vždy si to přečtu a ještě si to potom upravím podle sebe.